Pracujete s touto hrou? No, my akorát víme, že tohleto je Souls-like a je to steampunk. A nemělo by to být špatný, jako třeba byl Steel Rising, prostě, jo. Takže uvidíme, protože tohleto je jedna z takových těch her, který měly absolutně fenomenální vizuál. A mě jakoby hrozně zajímá, jak to bude vypadat v tomhle tom. Ne každý mu to sedne, ok, tak to prostě klidně může být tím, no. To je zajímavý. Já jsem právě, že doteďka jsem jako neměl problém, ale zjišťuju, že ten protein je prostě jediný, po čem je blbě. Prostě jakože kreatin v pohodě, greenci v pohodě, žrádlo v pohodě, ale prostě tohleto je jediný mě... žaludek, tyjo. Tak jo. Určitě ta hra má češkinu. Určitě. Dobrý, no. Tak. Tak ne. Necháme brightness asi stejný, že jo? Tam jako není o čem. Jasně. Funkce se můžou lišit od oficiálně release. Pochopitelně. Tak. Já to čete zkusím hodit do nějakého ultra vypne motion blur, ne? Jasně. Do nějakého ultra, kde... Jde bajda to slyšet? Jasně, ano. Má to DLSS, má to... Ne, tak to mě nezajímá. Best preset, jo. Jo, ok, takže ono mi to automaticky prostě vyhodí tady ty vole best, takže nechám takhle. A jdem. Tak jo. Jdem na to? Let's go. Já pak teda akorát možná dáme ty jinam kameru. Tohle je ta hra, která byla včera na tom Game Festu, ano. Pak nevím, také se přesně mají dělat hry, ty vole. Máš prostě to ohlásit, dát ven demo. Doladit to a pak to pustit ven. Geppetto's puppet. We need your help. Počkej, Geppetto's puppet? Není náhodou Geppetto's Pinocchio? What the fuck? Okay. To jsem nějak jako... Ježiš, ty krása, to má úplně nádherný vizuál. To vypadá fakt jak Bloodborne, takhle na první dobrou. Aha. Ah. Ty krása. Here you are. I've been looking all over for you. Okay. Kam si já dám tu kameru, chat? Já ji tam zatím nechám a pak to hodím nahoru asi. Prostě jakože by Lies of Pi bylo Lies of Pinocchio tím pádem. Tohle vypadá jak nějaká kajuta. Jiminy, jako teda nějaký dvojče tohle frajera, okej. Please come to Hotel Krat and I'll explain what's happening. Jiminy, please escort him to the hotel. Monaslam. To mi dám má jakoby odnavikovat. Co je v tomto případě X, ty vole? Tohle je X. Ne. X. Jo, takže mi to vlastně poskytne světlo. Let's get you out of there. Aha. Find something that might help. Jo, takže jsme vážně asi na nějaký nákladní lodi, co tak vidím. No to by mě nemají tak působí, ty vole. Okej. Okay. Vidím bench. The streets are not safe. Arm yourself with one of the weapons over there. It'll be helpful on your way to the hotel. Jo, takže tady se jako vybírá styl. Balance, dexterita a síla. To byste čete chtěli vidět. Já jsem Dexmaster a asi by to bylo hrozně jako jednoduchý, takže zvažuju. Chcete vidět sílu, jo? Dobrý, takže zkusíme fakt jít strength. Let's go.
Počkat. Jo, zapnout. Tak, a teďko jak se to dá útočí? Nějak zatím. Aha. Ty krávo, počkej. Tak já mám, ono už to demo má normálně haptiku funkční. Co je v tomto případě LT? Počkat, tak to je zajímavý. Ty tu ještě máš takyž nějaký tlačítko na jakoby evidentně něco jako milíčko, ale proč bys to používal? Jo, takhle, takže to je milíčko, který má nějaký nabití a funguje. A, tak, a já teď se to hodit kamaru vejš. Tak, zkusme to takhle třeba, jo. A, naprosto perfektně jsem to dal. Já jsem tak dobrý streamer, ty vole. Dobrý, takže. Teďko chci někam jít dál a já nevím klasicky kam. Jo, takže typicky jako tutoriál, já už teď jsem se ztratil, jo? To už tady dlouho nebylo. Jo, v sprinty koukám stejně jako v Bloodborne. Dá se vyběhnout? Ne. Možná tyhle ty dveře? Taky ne. Taky ne. Tyhle dveře? Taky ne. Taky ne. A počkat. Yes. Jo, takže to byl vlak. A je tady spousta mrtvých lidí. Aha. Ty krám. To si děláš, prdel. Fable Catalyst. A to má fakt takovej muset, který bych o toho přesně čekal. Akorát to rolování je hrozně krátký, dá se vidět. Tak, je to něco jako, je to něco, jo, výborně, to jsem chtěl vidět, tak. Upper belt, lower belt. Takže vy to máte nějaký belt, kde máte něco jako prostředky, teda co vidím teďko. Lampa, grinder, pulsel. A pak to máte extra bag. A ten pulsel, to je předpokládám, že asi nějaký puťák, ne? Nahoru. Nahoru. Ne, dolů. Jo. Extra bag, to bylo. A nekvip. Dám ho třeba sem teďko, jo. Last Resort. Automaticky vás to zvedne po smrti. Rozumím. Rapidly charges Fable. Co to je Fable? Co to je Fable? Jdeme to zjistit. The Grand Exhibition. Jasně, recover HPčka, můžeš to použít maximálně několikrát. Když získáš maximum, tak ostatní ti prostě zmizí, jo? Jo, takže ty ještě tím, že jakoby útočíš na animák, tak se nabíjíš ty sely, takže to funguje jako v Bloodborne. Že teda ty tu nemáš lifesteal, ale ty si nabíjíš útokem ty poťáky. OK, a je to teda ten modrý bar, který je pode mnou, jo? Ne, to není ten modrý bar. Aha. Ty krávo. OK, tak teda kámo, ten kombat jakoby fakt má zajímavý feel. Zkusíme charge attack, jo. Ukaž pary. No jestli to je člověk, že jakoby je parý, tak to zkusíme. Jo, takže to, co je nextku, tak je healing a tohle to je ta druhá věc. Je, akorát já teda ještě pořád nevím, na co to je, že jo, teďko. Aha, dveře?
nejdu otevřít. A dole je ta lampa a bruska na zbraň. Dobrý, tak použijem tu brusku. Jo, a ten šedivý bar, tak je teda něco jako, já nevím, jakoby rozbíjení, no rozbíjení, jakoby čerstvý zbraně prostě. Interesting. Čím máte typější zbraň, tím dáváte menší damage. Takže vy teda, ještě teda kromě toho, tak... Vy teda kromě kombatu, tak budete muset asi evidentně jako v boji ještě opravovat zbraně. To je strašně šílený, já se podívám ještě dolů jednou. Tady. Něco takové teda podíváme sem, jo, okej. Okay. A, jasně. Prosím tě, kámo. Toto mi nemůže překvapit. Termit. Use belt. Use an extra item from the bag. To jsou ty jednorázové věci. Y je speciální útok? Ne, to je, počkej, takže to je LBY speciální útok, to je tohleto, jo. Aha. Takže tohleto se chargeuje tím, jak útočíte. A nebo k tomu máte tu věc. A když teďko já dám X, ale tohle X, tak to jsou životy. A LBY je defenzivní, jo. Ahoj, mopko. Ok, skoro. Vítám, že teda fakt jakoby zaráží ty opravování ty zbraně, tyhle. Aha. Skvělý. Tak já mám strašně zábavný vidět to, že už teďko, jakoby ta hra se tváří, že má fakt dobrý kombat. Zatímco třeba u toho Steel Risingu, tak už bylo hnedka na začátku jasný, že to je prostě úplně divný, jo. Passenger Snout. Pokud někdo z vás najde, utečte ze stanice a utíkejte dál. Jasně. BL dash. Jo. Dá se někde přebindovat ten jump, protože to byla Dark Souls 2, že jo? Vy jste drželi levý trigger a pak jste s ním skákali a to třeba za mě je úplně nejhorší možná věc tohleto. Tohle prostě potřebu přebindovat. Ale to tady člověče nikdy jako nemají, ty vole. To bylo i v trojkách. Kamera gameplay. Ne. Je to možná takový problém? Kdo se ptal na tvůj názor? This is just like Dark Souls. Yes, it is just like Dark Souls, přesně tak. Stamina mám, koukám fakt hrozně málo. Tak a teď uděláme test, jo. Jo. To tak mělo být nějaký speciální pary tohle, jo. To bylo pary? To bylo pary, to muselo být pary, že jo. OK. Dim ergo fragment, co pak to je? Ergo. Fragment Erga Mysterious Power. Takže to jsou souly. A teďko všichni. Ne, nejsou to souly. Nemůžete používat pořád stejný název ve úplně jiné videohře na mechanika, která je tomu podobná. Nejsou to souly, jsou to Erga. Bráško, jsou to souly a Estusy. Nezájem. Budou to Estusy i za 10 let. Jo. Meďme se odem jak já, zkrátka teda. To je skvělý. Takže ta mapa se tváří, že má i nějakou logiku. A tamhle nějaký velký mobák, jo, s tím, že... Pulsela katalyst. Katalyst je to, co mi doplňuje tu modrou věc, že jo. Jo. Tak se ukaž, kámo.
Show me. Můžu dát pary? Jo. Jasně. Hmm. The enemy is about to be groggy. Počkej, co to je, kámo, groggy? To je jako... groggy? Aha, jasně. Ty vole, to si děláš, prdel. Ty pič, ono to je fakt těžký, kámo. OK, dobře, tak to jsem, teď jsem teda fakt překvapený, to teda fakt není sranda. Wow. OK. Lost tu četník. Jo, ano. Mě to vážně hodí tady? Face groggy enemy and RB. Fatální útoky, které jsou groggy. Jo, to je tohleto. To si kámo děláš, prdel. Jo, klasický přírodní video, který na 16 hodin. Ano. Dá se dát riposte, nebo ne? Interesting. Dá se jim dát riposte, nebo to nefunguje? Nevíme, člověče, co. Ok, kde byla taková moda zkratka? Ta zkratka je tady. Já už to vidím. Jak to máme vědět, tak au, počkej, ne. Pojď. Zkusím dát pěstí, já čveče tak nějak pořád upřímně nechápu, jakoby tu pěst, k čemu by to mohlo být, že to třeba jakoby naplňuje stagger bar, jo. To je zemý nápad, si vole, okej. Okay. No já jsem tady souly, tohle je, jo, jasně, tak to zkusíme. Ty vole. Jo. Takže já vlastně mačkám špatný tlačítko tím pádem. Interesting. Strašně špatný, ten je neuvěřitelný, ty vole. Ach jo. Dobrý, next, jo. Ta pes bude důležitá později, ok. Policejní brutalita, kámo, přesně, připadám se jak v New Yorku. Já bych kámo chtěl ještě třeba vidět jednu ten tutoriál teďko. To hraje za ženskou, hele kámo, nevím, ty vole. Jakoby hrajem za loutku, to je asi to hlavní. Ovladač. Já totiž nějak nemůžu najít, jakoby to tlačítko, který je groggy available, tohle to je. RT, ok. Fatální útok, RB. Ty kámo, to normálně nefungovalo, sakra, ty jo. To je ta normálně RB je normálně pravý trigger, že jo. Čau Štěpáne, vypadá to úžasně, souhlasím. Jo. Takže on to možná fakt funguje. Možná. Tady jsou tři, že jo. Když dáš těžký útok a pak bude kompletně groggy, dostaneš stagger a pak podáš tu klasiku. Jo, takže když on je groggy, tak mu musíš dát heavy attack a pak teprve mu dáš ripost. Aha.
jo, chápu. Takže on to má jakoby dvě fáze. Yes. Tak jak já mám, zatím se to fakt hraje jako naprosto úžasně. Dobrý, tak pojď, čekaj, jedem. První pokus teďko, četa, jo? První pokus. Jedem. Aha. To si děláš, prdel. Kámo, to nejmá nejmožný, to jo. Dva. Jo, to jsou tři útoky. Jasně, a teďko. Takže to kámo to vyšlo? Okay, tak to teda člověče pořád, buď to jsem fakt špatný, anebo to pořád nechápu. Máš to držet a neťukat? Takže ty si prostě potřebuješ správně postavit, aby si dokázal mu dát ten stagger, ty vole. Solitude Wheel. D technika Motivity D. K čemu to sakra je? Kdo ví? Takže týpek je teďko, ty vole, grogy. Haha. A já se snažím dostat někam dál, a nevím, kámo, kam, ty jo. Možná, ne, tady je žádná cesta, ty jo. Takže možná zpátky, že by to byl jako side boss tohleto. Jo, Katalyst, děkuji. Nádherný. Neočekávanější hra ten rok, no way. Tadleta, no nejočekávanější asi ne jakoby pro tebe, ale pro spoustu lidí, ano. Ale já jsem jako teda totálně ztracený s tím, že já nevím, kam sám dostat, jo. To je divný. Takže možná to bude někde dole, ale z nějaký strany. Jo. Další katalyst, výborně. Debelní Twitch pořád mi trošku bé, hele kámo, to je jakoby Twitch experience, na to se zvykneš. Jo. Nádherný. Takže. Teďka jsem zpátky a tady jsou ty schody, že jo? Takže to je možná tady nahoře do toho klíče? Já se ještě vyléčím. Jo. To je ten katalyst. Grand Central Station je skvělý. Ty bláho. Ty kámo, ta hra je fakt nádherná. Na tom Twitchi to asi kámo není moc jako vidět, ale teda úplně zírám. Tak. Stargazer activated. Dobrý, je to prostě bonfire. Měl by tam mají dát do závorky bonfire. Tak. Use Stargazer. Called a stargazer. Děkuji. A marvelous device the stalkers used in the past. Děkuji. Warning. Puppet threat alerts need danger estimates. Please reduce puppet numbers or reset danger parameters. As we are not strong enough to beat the puppets.
But if I lend my power to this stargazer for a moment. Gather ergo, clever one. Yes, Sam. This stargazer will make you stronger, but the stargazer's strength doesn't last forever. So be careful with it. Hurry up and come to Hotel Krat. To je tam před náma. Welcome to Krat. Dobrý. Takže teďko tady dám Sophie, prostě ergo, ona mi byla blí, jo, výborně. Vitalita, vigor, kapacita, motivita, technika, advance. To je, kapacita je... Můžeme tomu prosím do prdele říkat stejně? Motivity. Technik. Co to je technika? To je jako dexterita? Vigor. Nemá být náhodou vigor to stejně jako vitalita? To je strašně zvláštní, tyjo. Dobrý, tak teda přijde mi, že nejlepší je teďko jít do... Motivity je síla, jo. Kámo, to bylo by tak těžký, že prostě říkat síla? Dobrý. Use touch. Ne. Tak teďko jsem chtěl se podívat do inventáře a vytáhnout tyhle ty erga a rozbít to, jo? To je plus 200. Throwing object. Termite. Jo, takže termity jsou, jak se jmenovaly ty bomby, které byly v Dark Souls, ty vole? To jsou prostě firebomby. A to druhý, když se to dá, hodím teďko do té tašky. Tak, dokážu já to jako nějak vytáhnout z toho extra backu? Nevytáhnu, že jo? Settings, ty vole. Na Ačku to je? Počkej, musíš podržet A. Jo, jasně, už to vidím. Takže ty podržíš prostě A a vytáhneš to z toho. Takže to je vlastně jak v Elden Ringu, ne? Jo, minus kůň. Další minus kůň. Tak já mám teda s tou sílou je to docela těžký, přímě. Jako fakt bych se fakt, jak by to bylo těžký, kdybychom to hráli s tím textem. No, pojď. Ty krám. Nádherná práce. Tak se zkusíme charge. Yes. Jako je strašně zajímavý prostě vidět to, jak ten moveset jakoby dneska už je zastaralý, ale prostě pořád funguje. To je Bloodborne 2, ano. Ano. Jo. Jo. Clear ergo fragment. Já možná poznal mé nalevely s tím tempem. Aha, interesting. No, taky vám přijde, že to brání je nějaký moc silný. Že se zdá, že by člověče možná klidně šlo jakoby vybránit všechno a pak prostě akorát dávat damage. To je taková prostě balance, která mi tady trochu chybí. Bereky do životy na stamenu? Bereky do životy, jo, tak to jsem nezaregistroval. Úžasný. Tak a já takhle teda můžu to buď to resetnout a na ledlice, anebo jít někam jako dál prostě. No, jakoby tam můj gut feeling prostě říká, že je lepší se teko nalevlit.
Já to asi takhle tady koukám a rozměním ty... ty erga. To bylo plus 300, jo. Síla a síla, 16, easy. Tak jo. Děkuju, Pite. Děkuju, Kábře. Tak, já to zkusím vzít tady tu cestu. A, za mnou, jo. To je sly. Aha. A tohle je zavky za nějakou elektriku dokonce. Fajn. Zatím zajímavý, tak pojďme. Můžu na něj skočit dolů? Ne. Jedna rána, druhá rána. Co tak děláš, ty vole? Jak by člověče nefungovalo to, co by mělo fungovat vždycky. A to jsou právě ty stagger bary, ty vole. Pes. Můžu dát hit roll? Ne, je tam veliký delay mezi tím. No a zajímavý na tom, takhle, nějaký první dojmy, jo? Všichni jste dali Bloodborne, že jo? V Bloodborne to prostě funguje tak, že ta hra vás odměňuje za jakoby extrémně agresivní gameplay. Tady zajímavý na tom je to, že vy dáte hit a máte hrozně dlouhý okno před rolem. A možná se zdá, že to rolování je tím pádem jakoby hogy nerfnutý. To je zajímavý. Jo, fragment, jdeme dál. Tohle má být co? Jo, naštvávačka. Use Blade Fable Art, Vital Guarding, use Handle Fable. Jo. Takže to jsou de facto weapon arty, které byly v Elden Ringu. Akorát teda vy máte agresivní weapon art a potom máte defenzivu. Nějaký. Aha. Wow, ty vole. Co jsem moc potichu? A to mi říkáte fakt jako třeba teďko, jo? Dobrý, tak já to teda celý takhle stáhnu trochu, jo? On to chce třeba taky dělat na ambience. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 14. Řekněte mi, kolik je 4 plus 3. Tak. Interesting. Devať. Ty vole. No ty jo, kámo, zatím se mi teda strašně líbí jakoby ten vizuál a ta mapa, ty bláho, to zpracování je fakt dobrý. Aha. Výborně. Výborně. Já jsem řekl 7 první, za to bych si zasloužil giftcu. Kámo, prosím tě, ty vole. Zase jako se tady přes to Diablo giftlo takových subů, že by se to, že pokud je nemáš, tak už se prostě musíš fakt koupit. Počkej, Veniry Urgent Repair Tools, to má být. Instantly Repairs Weapon Durability. Jo. Takže to je třeba jako na dlouhý kombat, jo. To doma je vážně dlouhý? To asi tě vůbec nevadí. Jako když tak prostě nemusím dohrávat, že jo, ale teda zatím...
Tak je to za mě jako velká spokojenost. Akorát potom asi na Ostrade budu hrát Strength Build, protože se zdá, že ty delaye jsou fakt hrozně velkými s těmi útokama. Jo, to je skvělá bonfire. A powerful parade puppet is blocking the entrance. And that's the only way in. Kde? Tady? So please, be careful. Počkej, co? Jo, to byl ten ripost konečně. Jo, takže to prostě měl být test, jo. Ahoj, Vendorsan. Hello there. Welcome to Krat, visitor. I didn't think there were any stalkers. Jestli kam mohli by jak se jak doslova ho pojmenovali Wandering Merchant. Figures. The whole organization fell apart. All that's left are wannabes and amateurs who think they can fight on their own. You ought to buy something while you're at the festival. You can't rely on yourself alone. Mhm. Slyším hudbu. OK, tak přátelé, teď jsme v balce. Takže tohle má být co? První boss fight, jo, reálný. Ty krávo. Jasně? Jo. Hit? Jo, tohle je prostě red attack, který se nedá blokovat, chápu. Počkej, vyraz byl tu zbraň? Ne. Počkej, jas. Tak já mám tohle to je, a víte se, čete zajímavý, ono se to tváří jako Bloodborne, ale to je fakt spíš Sekiro tohle. Protože mi prostě přijde, že se nedá pořádně rolovat. To rolování trvá strašně dlouho, ale jakože fakt hrozně dlouho. Ergo je skryt at the entrance, jo, takže prostě já tam mám když tak souly. No, teď mě zajímá, kde jsem otevřel tu zkratku, ty jo. Tamhle? Asi jo, co? Najdem. Počkat, nemají být náhodou otevřený do ty dveře? Kolikrát čeky umře, prosím tě, kámo. Já a umírat. Toto bude ono, co? Toto bude ono. Jo, teďka jsme zpátky nahoře a ta parejda pokračuje okolo toho cirkusáka. Spíš to je podle mě o perfect bloku, to člověče je dost možný, no. Já to ještě koukám nějaký ergo? Ne, to je akorát nějaký lore.
Podle mě to je obý klense. No podle mě to prostě funguje tak, že ty ho mlátíš. On potom je grogy. Zbete jak přijde o posturiku a ty mu dáš fatal damage. Takže takhle to podle mě bude fungovat, jo. Já možná zkusím, kámo, ty... Teďko ty Fable Artisus. Jasně. Pro sebe být agresivní, koukám. Aha, začala hořet, jo. Jo. Aha, chyba. On si vytrhne ten bob z hlavy? To si děláš, prdel. Ne! Ne! Co to je za útok? To si děláš. Kámo, to si děláš, prdel. Ono to je nejironicky fakt těžký, ty vole. Ježiš, to je úplně super. Teda zatím je to teda úplně skrý, dámo. Teďko je tvůj, no, to je takový dost zajímavý, protože... Mně se tak, kámo, nezdá, že bych ty vole měl jakoby na toho zabít. To bychom tady byli fakt dlouho. Já tam doběhnu a uvidím. Kde je ten Bender? Tady. Out here alone? You could use some help. Jo, takže on prodává tady nějaký věci. Catalyst, celá. Jo, Arcane Blitz. Toto bude jako... Jak jsme jmenovali do prdele ty věci, které vylepšovaly zranění na zbraních. Teď mi vypadlo jméno. Saberblade, Greatsword a tak dále. Dobrý, takže já vemu souly. Reziny, jo, resin to je. Ano. Je to lepší než Steel Rising? Kámo, ty vole, i nekopara je lepší než Steel Rising. Takže ano, je. Throwing Cell. Jo, takže prostě ta hra mi de facto říká, použij elektriku, protože prostě týpek proti tobě, tak bude asi jako mít problémy s elektřinou, no. Tak jak teďko já to použiju? Já to držím a musím to mít teda úplně ideálně v tom baru, že jo? A nebo se to prostě hodím do lower beltu teďko, jo, což možná bude nejlepší. A to, co je nahoře, tak je heal. Tak jdem. Pojď, Petře.
Jako dobrý rezin zatím, no. Kámo, to je síla, ty vole. Dobrý, takže už to aspoň víme, co s tím máme udělat prostě. Takže tato hra se jakoby hodně tváří okolo Stegru. Kde vy teda potřebujete prostě mít jako nějaký konstantní damage na toho bossa, abyste to dokázali zabít. No, teďka teda problém je v tom, že já jsem použil všechny reziny. A teď jsem v prdeli, že jo? Že jo? No, já jsem bez nich, no. Ty jak jámo, to je v hajzlu. To je v hajzlu. Nepotřebuješ je? No tak, jakoby jasně, že nepotřebuju, že jo, ale... Kolik je z nich kamo soulů, ty vole? 40, aha. Ty jak jámo dokážu já zabít bez těch rezinů, no to já jsem musel zkusit. Nestačí udíkovat mezi útokama, to jsme zkoušeli a on prostě problém je v tom, že on tě fakt doběhne. Já se kámo ten resin koupím jeden na tu první fázi. 200 jich tam leží teďko, jo. No je to kámo divný, protože mi teda přijde, že já parírování používám pořád a buď mám špatný timing. A nebo to fakt nevidím, ty vole. Takže funguje to jako Sekiro, že to tak na každý útok se dá dát pary. Pravděpodobně. Out here alone? Já jsem okamžitě ten rezin jeden. Jo, já to prostě vyhodím z toho beltu tohle. A jdem. Let's go. Tak. Pojď Pinocchio. Au, já jsem idiot. Chyba. Uteč. Ty vole, jak to mám kurva utíct? Ty krávo, to normálně. Krávo, ono je to fakt těžký do píči, ty vole. Ty, jak jámo, to je fakt divný. Prostě, buď to mi fakt nesedí ten build, ale fakt mi přijde, že to je fakt těžký, jakože je to fakt těžký, kámo. To je divný, já jsem ho, kámo, nedal to snad normálně ani jednu pary, prostě. Já ho zabíjel asi hodinu, takže on to člověče možná, že to fakt je těžký tím pádem. Mazec. Ty, tak teda s tímhle tím jsem fakt mega spokojený. Toto to zatím vypadá jako fakt zatraceně dobrá hra teda na začátku. A to už tady teda to hodně dlouho nebylo. Nebo spíš jako zatraceně dobrá souslajka. Teda. Ty krása. Tak jdem. One more thing I should mention. Hotel security excludes puppets like you. So you'll have to lie to get inside. You have to lie to get inside. You're a special puppet after all. Jo, takže teda ten příběh je o tom, že já hraju za panenku, která umí lhát, takže vlastně je to...
jako třeba reálný člověk, že jo? Podobně jako Pinocchio. Ty, jak já mám, ono to, za kým se to teda tváří fakt strašně dobře, ty vole. Hidden Moonstone. Jo, to bude na upgradeování zbraní typuju. Welcome to the sanctuary of the Grand Covenant. Prove your identity. Who are you? Já jsem Chicky. Human. Grand Covenant's fourth law. A puppet cannot lie. Aha. Welcome to Hotel Krat. Nádherný. Your springs are reacting. Co to mělo být? Aha. No. Jako, tady by to demo teda upřímně klidně mohlo končit, jo. A on to ještě doma pokračuje. Ty vole. Jakože kámo, třeba to, že když teda budeš, když nebudeš lhát, tak ta hra se bude odvíjet třeba jinou cestou, jo. Tak je sám možný, ty vole, tohle. To je hustý. To je hustý, jako zatím je to kámo stra... Ha! Žena! Žena, normální oblečení. Nebude to typická Souls-like waifu, jo? Určitě ne. Určitě. Já je taky rád vidím. Let's go! Oh. I am Sophia. Ahoj, Sofie. I've been waiting for you. Já to taky čekal. Searched all over the city of Krat to find you. You must have questions. Mám otázky. Geppetto will have answers. But we have to find him first. He was last seen on Elysian Boulevard. All of Krat is dangerous for humans. And that neighborhood is one of the scariest. Uh-huh. Please find Geppetto on Elysian Boulevard. I'll explain more once you find him. Wait. Take this pocket watch. Počkej, já možná by tohle to byl jakoby Roundhold table? Krat is a labyrinth of Roundhold. This watch will guide you to a safe place. Be careful, clever one. Okay. Ježíš, on to vypadá fakt tak strašně dobře prostě. To se to má není možný. Počkej, co je tohleto? Stargazer. Jo, to je Stargazer, já jsem ho neviděl. Já si chci akorát použít ty echa, co tu mám. Začíná mi takový pocit, že možná pojedem fakt ty vole full strength build. Rare ergo. Plus 5000. A treasure hunter may want this ergo. Jo, takže ty buď to prostě proměníš, anebo to pak využiješ jinak. Welcome to Hotel Krat. My name is Polandina. Ahoj, Polandina. Butler to Lady Antonia. Please let me know how I may be of service. At Hotel Krat, comfort and calm walk hand in hand. Welcome to Hotel Krat. Takže co pak on prodává? Jo, on prostě prodává katalysty. Legion Magazine. Polymer, který aktivuje Arm Specific Ability. Jo, takže to může být prostě jako jednorázový. Já si jednu vezmu teďko teda schválně. To mě zajímá, jak to funguje. Vy si to hodíte třeba do Lower Beltu. Tak, a teď to může použít? LT. Nejde to. Aha. Ne. Interesting. Čau Patriku. Hele, teda, jako Patriku teda zatím je to třeba jako jeden z nejlepších herních zážitků toho roku teda, jo. A to je to kurva demo, ty vole. Souhlasím, takhle se přesně mají dělat demo, ty vole, jo. Jo, toto je jakoby sanctuary, takže tady se nedá bojovat, dobrý. Tak já teďko s vámi vemu ty souly. To potom v reální hře dělat nebudu. A půjdeme 20 síla. Kvarc.
Počkat, teď jsem úplně matanej. Blade Handle Amulet Defense Part. Počkej, co to kámo má být tohle? Vůční itemy materiály. Jasně. Moonstone teda vylepšuje až na plus 3 tu zbraň. Greatsword to je prostě moje zbraň. Blade Handle Amulet a to je... Jo, to je jako armor, já už to chápu. A paní, můžu poprosit, můžu požádat. Můžete si holky prosím oblíkat takhle. That's proof you're broken. The real Gemini. Tak má pak normální pěkná žena. Šaty, oblek, v pořádku. A ne, prostě, kozy, ty vole, prostě, anál, všechno. To je solidní. Pěkný, takový decentní, kvalitní prostě, já. Ano. Tak to má být. Unexpected guests are welcome. We don't insist on reservations. Kamo, oni mají i dobrý tabéry, ty charaktery. I am Antonia. Oni mají i dobrý charaktery. And this is my hotel. Welcome. Oh, I knew from the moment we met that you're Geppetto's puppet. He might have a few loose screws, but Geppetto's skills are undiminished. It's a shame. He took off for Elysian Boulevard, and he never came back. If it doesn't turn up soon, we'll have to make a new coffin. Oh, to bylo hrozně vtipný. I was keeping this for him. Aha. It comes with a long story. Dobře. But I think it's better off with you. Please find that old man. And do take care of yourself out there. Someone's memory. Počkej, Počkej, to je kam jako gesto? Perform gesture, proč bych to kurva dělala v kombatu tohle? Já, že by třeba četl v té hře potom, jak zjistil ten klasický souhlásky systém zpráv, to je dost možný. Dobře. No to zatím se fakt zdá, že prostě oni skopírovali ze Soulsu úplně všechno a funguje to. A teda, kamo to porovnání mezi tímhletím a Steel Risingem, to je úplně neuvěřitelné. I heard about you from Geppetto, but to see you in person. Wow. Další pěkná žena. Co to je za hru? Geppetto left it with me. Ano. Takhle se dělá diverzita. Dáme tam Asiatku. Vypadá to, že pracuje, je funkční, pořád. No. Ta je velmi nereálná, no. Právě, že bych řekl, že je velmi reálná, člověče, teda. Každý legendár má vlastní combat ability. Jo, takže já teďka bych do té ruky mohl nacpat tuto abilitu tím pádem. Můžu já si tady vylepšit tu zbraň někde? Kámo, to jsou kočky? To jsou... Yes, jíš, kámo, jsou krásný panenky. OK. Je tady ještě Patrik, můžu já si teďko někde jakoby už vylepšit tu zbraň? Nebo to akorát nechápu? Materiál. Tady je teď akorát storage a to je všechno. Zbraň. Jde to u té Asiatky, aha. Takže to fakt dělám špatně, jo. The sound of it alone. You must be something else. Oh, I forgot to introduce myself. I am Eugenie from the Workshop Union. Aha. I know my way around weapons of all kinds. I'm sure Master Geppetto would agree. If any of your weapons need work, bring them to me. I know my way around a weapon. Yes. Takže chci upgradenout zbraň. Greatsword půjde teda na plus 1 teďko. Jo. Yes. Tak. Co to, počkej, alter handle. Můžeš už jednej poslat Night Cranky, aby ti alternuli handly.
A pak se to tam mění ty... Jo, takhle, takže ty můžeš měnit jakoby aspekty progresu té zbraně. Přepočty, de facto. Jo, takže já chci jít třeba all in do síly, jo? No to potřebuji motivity crank. Dá se kurva někde teda vylepšit u toho stringu tábr? Jo, vlastně to můžu ještě použít. Jo, paní Sofie, může prosím teda si vzít ty skilly? Výborně, děkuji. No a teda půjdeme all síla, jo? 1, 2, 3, 4, 20. A půjdeme třeba prostě 14 vitalita. Dělá to reálně něco, nebo ne? 300. Až je to zvyšujete, jako kam Garter Gain. Vigor je stamina. Tak já mám zajímavý čeče, možná, že já půjdu trochu do staminy, protože myslím, že mám fakt strašně málo, ty vole. Jako na demo je tohoto velkodesá porce, no já se taky čeče připadám úplně jak blázen prostě, jo. Jako fakt doslova prostě, kdybych to normálně hrál hotovej titul už teďko. A teďko ještě vidíš, kámo, tu mapu, ty vole? Ty tu máš normálně dvě cesty, máš tady kompletně celý hold, máš tady tři funkční buildy, kámo. What the fuck is this? Jo, musím to... Počkej, tohleto ještě podá to Sanctuary. Great fortune to all visitors. Blessing to all friends. Yes. Neuvěřitelný. Vypadá to hra jak na PS4, žádný next gen. A tak to kámo taky nemá být next gen. Elden Ring taky není next gen graficky, že jo? Tam jde totiž o to, že toto je totiž přesně to, co lidi, co mají rádi Souls Like, chceme vidět. A to je prostě hra, která se dá rozjet na čemkoliv a prostě má výborný kombo. Tebe nezajímá nic jako zásadního jiného. 1, 2, 3, 4. Jo, ještě by to zbývá strana na roll. Nice. Jo, zkusíme LT, až něco... Hey, let's be more careful. The Black Rabbit Brotherhood. I hate these guys. What the fuck? But don't be alarmed. My name is Gemini. We'll talk later, when we're safe. Dobře, kámo. Tady jo, tady je bonfire, jasně, a jdem. Na grafiku se jde pes. Já se teda třeba, že myslím, že třeba grafika je důležitá, ale grafika prostě má být tak, aby ta hra fungovala. Třeba Survivor je naprosto krásný příklad toho, prostě kdyby ta hra vypadala hůř a jela plynule, tak by byli všichni spokojení. Testujeme, jo? Kámo, to si děláš, pytel. A tohle teda máš omezený množství, jo? Wow. Prostě kde musíte něco stěžovat vůči her? No, jak to kámo říct, no? Prostě jakoby lidi spoustu věcí hrotějí, které jsou než tak zásadní. Je za mnou, že jo? Pozdravte mýho trenéra. Hele, Cody, musím se tě pochlubit. Dneska jsem kámo dal rekord na 30, ty vole. Jsem normálně úplně z toho hotovej, ty vole. Jsem normálně řval v tom pitku, kámo. Takže jakoby fakt to trvalo půl roku, půl fucking skurveního roku, ty vole, ale je tam progres. 3 kila, 20. 20 na 30, ty vole, konečně. To je konečně normální váhy, ty vole. A ta fakt to trvalo strašně dlouho. Čau Honzo, čus. Vás všechny vítám. My tady aktuálně testujeme jednu novou Souls-like hru. Jo, a on se tam seknu. Hele, a teda úplně upřímně, fakt je to kámo naprosto neuvěřitelný teda. Tohle se prostě musíš kámo zahrát. To demo se hraje jak Bloodborne, a akorát v moderní grafice a s trošku jiným
kombatem. No. Počkej, takže toto je frame a to se dá dát, to se dá teda využít jako do armoru, kostým, accessory. Ne. Defense part. 1, 2, 3. Jo, takže on tady dokonce, koukám, systém nějaký posturiky. 57%. Když teď to sválně vytáhnu všechno, budu mít rychlejší rolování? Jo, mám rychlejší rolování, člověče. OK. Jasně, stejný. A stejný. Jde bose? No, to mě, kámo, zajímá. Já jsem teda, s prvním bosem jsem teda měl fakt těžký problémy a to jsem, kámo, já, že jo. Prostě, který ty vole na svou slag hrách má teda hodně hodin. Ale byl jsem z toho do toho fakt zaražený, no. Vymít si kostým? Vymít si kostým? Kde? Nemám, kámo, žádný amulet. Ty krávo. Kámo, to jsou tak nádherný outfity všechno. Do prdele prostě. Jako, fakt to je celý naprosto nádherný. Nice. Jo, tam mi došla ta maná. A jdem. Co tu dvíl, to je naházení, že jo. Jo, a tohle teda koukám, vypadá tak, jak to má, no. A se s ním trochu jako úchylák, jestli by ten Pinocchio vypadá jako holka? No tak podle mě to je nejlepší cesta prostě, že jo, ty máš charakter, který nepotřebuje nutně být jakoby, jak to vysvětlit, genderově specifikovaný, no. Na to zní trochu divně, ale... Jestli mi to jakáma zase zabije loutka, ty vole. No, pojď vole. Pojď vole. Yes. Nice. Konečně. A co tam jde příběhově? No ty hraješ doslova za Pinocchia a snažíš se aktuálně najít Geppetta. To je doslova zatím jakoby to, co my z toho příběhu známe. Jo. Ty kámo, toto je teda nějaká... Co to je, kámo, za místo? Čveče, to je zajímavý porovnání, že to je, čveče, trochu jak Atomic Heart. Jo, akorát tohle je Souls-like hra, no. Takže to porovnání je takový divný, ale jakoby vlastně má část a čekat. Au. A tak já mám ty mobky teda kraje jak hovado, ty vole, to je nechutný normálně. Kdy mi naučíš rád hry? No, hele, Cody, jakoby sorry, ale to je zrovna u tebe, který má tyho problém zapnout, ty vole, i Valorant, jakože dostala fyzicky zapnout, jo, tak to si nejsem moc jistý, ty vole. Ale někdy dáme ten metin konečně, no. Už konečně, ty vole. Prostě dáme, ty vole, dáme ty, já, hajze, dáme prostě metin. A bude klid. To zní celkem jako plán. Let's go. Jo, dá se tam dát takhle taky projít. To je rezin. To je rezin, tak. To je skoro, abych takhle doma došel někam. Kam jsem dojít neměl. Máš v inventáři nějaký item na opravení té ruky? Ne, nebo nevím o něm. Děkuju sobíku. Podívám se teďko schválně, jo. Ergo, throwing objekty, jasně. Blitz, magazín. Jo, to je ono, že jo, magazín. Jo, máte pravdu, magazín. Takže tyhle ty charge, tak vám vracej zpátky ty...
ty náboje. No, tak já jsem na hit. Já musím jít zpátky. To je fakt dobrý nápad. Můžu rolnout? Nemůžu rolnout. Nevadí. Pojď hajzla. Já tady jsem, kámo, jak vyhrál poprvý Minecraft, to bylo fakt neuvěřitelný, no. A prostě Minecraft je fakt vola hra, která mi prostě fakt nejde, kámo. Jako na Souls-like hrách teda věřím si jako extrémně. Taky ty vole, to jsou hry, které mi jdou prostě. Ale ono prostě evidentně, ty vole, ty prostě nemůžeš být dobrý v každý hře. Pokud tady nejseš Patrik, no. Čau, Jason. Takže speedrun Dark Souls, ale člověče uvidím. Já bych možná totiž chtěl v letě udělat nějaký challenge, že bych zkusil dohrát prostě ty Souls třeba bez smrti. Ale já si nejsem jistý prostě, jestli by tohle bylo zajímavý i třeba jakoby dělat to a pro moje publikum, který spíš jako zajímá jiný content, jo. To se prostě musím rozhodnout sám. Jdeš do autíčka na Clash, no jasně. Počkej, tohle je zkrátka, kdy byl to pro ten bonfire, kámo? Tamhle, jo, mám ho. Dobrý, takže teďko vezmu tady tyhle ty soul baggy. To rozcraftím. A jdem. A koho budeš mlátit? Já, kámo, nebudu tyhle někoho mlátit. Já tam jdu prostě se podívat na fighty, upřímně. Jo, tak toto tady je debilní. Já tady nemůžu nalevlit, že jo. Já bych se tako teda musel portnout zpátky za tou ženskou, abych se mohl třeba vylepšit zbraň. Dobře, takže tako dám. Teleportu another Stargazer. Sem. Yes. Let's go. Já jsem taky chtěl jít, co mám říct, já jsem dělal spoustu lístků, ty vole. Akorát a paradoxně se jakoby zdá, že toto je poslední Clash, který je v O2 univerzu, protože ten zájem o to je tak enormní, že to bude fakt člověče asi v té O2 aréně. Tak paní Sofie, prosím, já bych chtěl jeden level. No a teďko, kámo, ty vole, kam? Možná ty vole fakt ta stamina? Dobře, takže to je ještě jednou, jo? Toto je prostě vitalita, toto je dexterita. Kapacita je teda, koukám, úplně jako jiný stat, který je na prostě jako weight limit, posturiku a tak dále. Motivita je síla, technika teda nevím, co je. Zatím. A advance taky ne. To prostě já se budu muset potom zjistit. No, já prostě pojedu zatím takový nějaký úplně normální, standardní build a pak prostě svapneme, až ta hra bude live celá. Jo, a já potřebuji ještě druhý Moonstone. Ten Clash v té aréně je plnej. No hele, oni vyprodali všechny lístky za jak dlouho to vyprodali? Za 4 minuty? Myslím. Vyprodali 4000 lístků, včetně VIPček, za 4 minuty, no. Tak když to vezmeš, tak to je docela šílený, no. Proč jste na Twitchi? Já jsem dneska ještě na Twitchi a v neděli budu na YouTube. Já jsem akorát jako takový divný týden, protože byly samý dropy a já jsem potřeboval pofarmit nějaký peníze. A možná ty vole jako jiný věci, ale prostě od neděle budu na YouTube a pak se uvidí. Jo. Ale Bahomare, my jedeme normálně s Kralup s Codym, takže vás klidně někde jako nabereme, jestli chcete. Jo, ale jako jinak se prostě pak uvidíme na akci. Au. Ježi, tady druhé ještě.
Můžu ho takhle? Jo, můžu. Nádherný ty vole. Čau, fiku. Já půjdu v pondělí za šéfem, ať mi přidá, že potřebuji pofarmit peníze. No a tohle je, člověče, právě jedna z věcí, která na internetu je strašně zajímavá, a to je to, že prostě pro streamera vydělat peníze je challenge. Že jde to. Jde to skoro vždycky a skoro je to. A prostě je to akorát jako prostě challenge pro tebe. Ale jako chápu, no, prostě jakoby třeba pravička to bude asi trochu těžší. Tak já mu tam odkud mě fakt malem zabila, ty jo. Nádhera, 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 zatím všechno úplně podle plánu, ty jo. Je to, že to je strašně zajímavý vidět to, že on ten kombat opravdu není debilní, ale že každá tahle ta malá mobka, která se tváří jako nějaký ten rozbitý stroj, tak má trošku jiný moveset. To je člověče možná větší variant jakoby těch mobek než třeba i v tom Bloodborne. Zatím. A to je teda co říct, jako no. Kdo tady po mě hází tu elektriku, sakra? Jo, to je tam ten kretén. Aha. To prdele, kámo. Jo. Takže to asi nepřitáhnu, koukám k sobě. Yes. Je to tak, no, tak mi teda přijde, že ten damage je nějaký možná moc velký, no. Jo. Legion magazín. Jo, to je na restartí zbraně. A vyrazíme. Jo, tak baho, zavoláme se, jako já do streamu a dám si vědět. No, teda zatím ne. Dobrý, takže tohle, počkej, kde to teďko sakra jsem? Tady je nějaký lore? A tam je nějaká mega mobka prostě, jo. Chce se mi tam, kámo, jít, ty jo? Chce. Jo, já jsem upravil zbraň. Ty krávo, no jako nevím, no. Bez healu. Ale zkusím udělat takovou... Jo, dá se to. On bude fakt za mnou? To byl super nápad, ty vole. A počkat, počkat, to si děláš prdel. OK. Dobře, odcházím. S bohem. Jo. Cannot be used, there's enemy nearby, to si děláš prdel. OK. Dobrý, takže teda tohleto je prostě amulet, který si dáš jako do výbavy equipment. Zvyšuje maximální životy. No, pochopitelně. To byla kručka? Wait. I can sense something strange. What the Jeepers. Fuck? Is that a butterfly? Počkat. Aha, výborně. Kámo, tak tebe se teda podám normálně. Šok zmrt prostě. Jo. Tak tohle si vezmu. A jdeme jako sem, jo. Dobrý, back. Tak pomalu, Petře, pomalu. Pomalu. Výborně. No a teďka bych teda docela chtěl začít řešit nějaký zkratky, protože se zdá, že to je zatraceně dlouhý, ty jo. Počkat, tady se změnila barva. Ale ty vole...
Kde je? Teď. Aha. Jo, takže to jsou takový ty... Jak jsme to byli těm mobkám v Dark Souls? To byly takový ty... Ježiš, já se můžu vybavit ty jména. A radši to bylo s nejma, teda přestaňte brečet. Krystalizardi. Yes. Toto se zdá, že ale to je nějaká hodně velká zkratka. Jo, další četní kost, ty vole. Proč jsou tady dva žebříky na stejném místě? This must be your first time in the petrification disease quarantine zone. For most people, this is their last stop. You are a good Samaritan for coming all the way here, Aemon. May I ask you a favor? My family took my baby from me and sent me here. They said it was for my own good, but it was heartless, just the same. A baby must be with its mother. Please go to Quart City Hall and bring me my baby. Please, thank you so much. Helena je to. Please hurry. Heart scales spreading across my eyes before I lose my sight. Please. She said the baby was at City Hall. Uh-huh. Should we check it out? I hope everybody's safe. Dobře, takže ono to je opravdu jak Bloodborne i v tom, že tady se rozšířila teda nějaká nákaza, která měla veliký vliv na ty lidi v tom městě. Protože v Bloodborne to bylo Healing Church, že jo? A Blood of the Old Gods. Au. Proč to má tolik životů? Kámo, počkej. Dobře, když se teďko se trapně teda normálně jakoby otočím. A prostě zkusím teďko se dostat někam. To si děláš, prdel. To se fakt stalo. OK, dobrý, tak to teda bylo velmi hustý. Já jsem myslel nějaký bonfire? Počkat, to byla ta červená věc, byl bonfire? Jo, takhle, a on byl zamklej, protože já jsem ho nezapomněl. Jo, jasně, kámo, ty vole. To byl četník, jo, to byl ten týpek, který chytil Jirkosa za ty daně. Docela frajer, tyjo, akorát teda prostě zabít ho je fakt pain. Což jsi teda viděl sám, no. Akorát se teda v tom dost špatně orientuje, ty vole. Jo. Tohle je repair toola. Jdu správně? To já se vůbec jako nejsem jistý. Počkat, jo, ale já teď jsem kámo někde úplně jinde. To je nějaký steampunkový Elden Ring, ano. To je to vlastně úplně přesně tak, ty vole. Čau, Plachto, děkuji. Ty, tady já už jsem ale musel sakra vejít, ty vole. 6 měsíců za Luftus. To mi neříkejte, že jsem tady nebyl.
Tady jsou otevřený dveře. Jo, takže já taky prostě bloudím na jedné straně. Dobře, takže zpátky a chceme jít tudy. Jo. Let's go. Jo, člověče, spíš jakoby správný slovo určitě je steampunkový Bloodborne. Ale jak jsem teda říkal, tak ono je zajímavý to, že tato hra se spíš tváří, že je méně agresivní. Než aby jakoby byla prostě i jak Bloodborne, no. Prostě snaží se, jo, já musím projít tamhle tím patrem, že jo. Snaží se být trochu svá. Dobrý, tady je těch pár mobek. Jo, že Bloodborne na místo agresivního útoku, tak máš parírování, jo. Yes. To je dobrý point. Kámo, to jmenuje. Mám déjà vu, nevyšla takovou náhodou jedna podobná Soulslike hra, která se odehrává ve Francii a je to steampunk, je no, Steel Rising. Kámo, Steel Rising byla jedna z nejhorších her, co jsem kdy hrál. Já doteďka nechápu, že to lidi jakoby fakt neskritizovali, ale jakože úplně do krve prostě, jo. To byl takovej odpad, ale jakože opravdu jako 3 z 10 odpad prostě. Já jsem viděl i kritiky, který prostě říkali, že to je 7 z 10 hra. Kde? To bych se to fakt docela chtěl poslechnout, ty jo. Ty jsi Rezin by šel letos, ne? To není jakoby nějak stará hra. O, oh, to bylo pár, já jsem tak dobrý. Ne. Tohle je divný, tady se teda zdá těch mobek je možná zbytečně hodně. Takhle to místě. Nice. Tak jo, zavřeno. Projdeme, proskočíme a teďko určitě mi nezabije ta jedna mobka, co to je. Jo. Teď mám takovou debilní otázku. Co tady do prdele dělá ten žebřík? Byla to tady na to koukat. Mě tě se strašně zarazilo, jak měl Steel Rising strašně nudný ten příběh. Že... Představ si, ty máš steampunk ve revolucionářský prostě Francii a ty z té hry uděláš pak nudu, kámo, jo. To je neuvěřitelné. Jo, počkej, tohle to někam dropuje? Interesting. Jo, tamhle je ta mobka. Dobrý. Ty krávo! Proč to má takový životy? Do prdele. Ty píčo, kámo, já se... No, tak teď vám čete vysvětlím, proč ta hra je dobrá designově. Tato mobka měla stejný moveset jako ten boss, který byl na začátku. Takže tato mobka byl test toho, jestli se to naučil parírovat. Ty krávo, neuvěřitelný. Já jsem se fakt bod naučil to parit, ty vole, hrozí. Tak, Stargazer activated. Are you? You are.
Finally, someone is talking to me. I'm Jiminy, your friendly puppet guy. Ahoj, Jiminy, já jsem Chicky. Guy puppet? I don't know, one of those. I'm also a friend of Sophia's. Last time I woke up, Sophia was there because she woke me up. But I'm sure there are still other memories in there. Sorry. Must be the shock. Mhm. No, tak já půjdu asi nalevlit. Mám 2000, ty vole. Přemýšlím, kámo, ty vole. Why, hello. I know what you're thinking, but I'm not a burglar. I'm just crashing in an abandoned house for a while. Don't worry, I won't cause any trouble. We survivors need to look out for each other. For your information, I didn't steal this. Electric coil stick head. Počkejte, že to je nějaká jako úplně jiná zbraň. Blunt. Jo, takže to je vlastně jiný typ zbraně tohle. Magazín. A toto zvyšuje resisty, jo. Interesting. Trénuj to, pane, bez toho se neobejdeš. Rozumím, no. Já se toho část takový skupovat nebudu zatím. A teda tohle to je nějaký zelektrizovaný výtah. Já, protože já potřebuji přerušit tu elektřinu, která to hlídá teďko. Jo, a tady jsou ty dvě mobky, že jo. Oh! Neuvěřitelný. Znáte takový ten pocit, že se prostě najednou rozhodnete, jako začít používat mechaniky hry? Ty vole. Budeš hrát byla spousta než být dvojka? Nevím, kámo. To se musím ještě rozmyslet. Jako vím, že to je taky hra, kterou si chci zahrát, ale já už nebudu teď určitě slibovat nic, prostě jo. Ne! Do prdele, já jsem taková píča. Prostě úplně klasický bait, úplně klasický, ty vole, attack into animace into path, prostě bait, ty vole. Nejstarší trik prostě v Souls-like hrách, ach jo. Již. Nevadí, dáme si to znova. Nice. Mě nebude, že slibuješ, jenom by to tady pár lidí vidělo. No, já to kámo chápu, ale prostě všichni jakoby víte, jak to je s hrama aktuálně, no. Já třeba tě prostě zvažuju, že možná prostě spíš se na všechno vyseru. A zkusím prostě během toho léta dát ten slíbený Kingdom Come, konečně. Ale jak jsem říkal, no, uvidíme. No. Tak, tady je akorát lešení a tam se nedá jít dále, že jo. Takže ta cesta pokračuje tudy. Teď je umře stream ještě víc, ale tak kámo, já už jako dlouho nehraju hry kvůli číslům. To asi byste už mohli jako pochopit, ty jo. Dobrý, a tady je ta mapka, kterou já musím zabít, jo. Dobře. Máme já něco, co bych na ně ještě mohl třeba naházet? To třeba to je ta sharp pipa, ty vole. Throwing cell. Elektrický blitz, takže to dává stun. Jo, automatika a magazín. Zkusíme to. Dobrý, tak pojďme, jo. Aha. Je, to jsou tři útoky, aha. To jsou asi pět kryt za sebou. Jo. Ty piče jsou... Ah! Jak se nově přerušit tohleto?
Ty vole. Ty vole. Já ten fakt má zase zavřu teďko. Toto teda udělá vždycky dvakrát, jo, dobře. Aha. Kámo, to bylo už jak zapískal a zaútočil, to bylo fakt úžasný, kámo. Ne! A bole, bolest, kámo, ty vole, ach jo. Počkej, oni se tady tyhle ty červený útoky normálně bloknout perfect blokem? Jo, tak proto to takhle funguje. Takže ty nemáš prostě jakoby skákat jako debil, ale jo, to ti ta hra řekne na konci dema. Aha, tak potom to chápu, protože jakoby automaticky to vidíš a uhejbáš, jo. Jo, takhle. Proč myslíš, že bude Kingdom Come lepší než Blasphemous? No, protože kámo, ty vole, protože Kingdom Come je v češtině. Au. Kde kámo měla být ta správná cesta? To není tady nahoru, ne? Teď jsem se tam ani ztratil. Tam není žádná cesta. Jo, je tam cesta, tam je za rohem vlastně, už to vidím. Tak jo, pojďme. Takže první pokus, jo. Toto je další první pokus. Tak. Ty vole. Jo, krásný stegr teďko. Jo, já jsem se tři útoky, no. Kámo, já jsem fuck idiot. Jo. Tyhle, to je fakt těžký, kámo. Ripost? Ripost? Já mu nedal, jak to jsem dělal ripost? Počkej, já jsem nestál před ním, je to možný? OK, tak jsem prostě dement, ty vole. Jako má výhodu ten perfect blok? No ten, když dáš normálně blok, tak překází po životy, že jo? Perfect blok tak prostě odrazí ten útok celý. A ty máš pak prostě víc iframe na útočení. Prácho, proč se vlastně blokuješ? To si děláš, prdel. Jo, takže to bylo rozbití posturek, tohle. Ježiš, kámo, to má tak strašně dobrý kombat. Kámo, teď na tebe nemám čas. Dobrý. Tak, já jsem dostal novou zbraň, že jo. Jo, to je ten baton. Ten baton teda dává, koukám, výrazně méně damage, ale vy ho chcete asi vidět, že jo. Jak se tady vymění teďko zbraně, co mám v ruce? Tady.
Jo, to je prostě doslova mlátička a je to strašně krátký. OK, match it is. No, jako kámo, tady prostě pořád není žádný bonfire, nic takový. Nic takovýho. Já to prostě umřu. Prostě tady kámo zařvu. Tamhle je nějaký podivný panák a teďko táme ty fréta může přitáhnout k sobě? Jo, a další, jo. Nice. Myslíš, že hry jsou umění? No a proč by kámo jakoby nebyly, ty jo? Jsou filmy a seriály umění? No, tak tady máš odpověď, že jo? Jo, to je ta mobka, ty jo. Chci utíct. Tohle kámo nezabiju. Aha, on prostě půjde za mnou, jo? Daj se otevřít tamhle ty dveře? Oh. Alchemist Bridge, počkat, takže toto... All puppets will be destroyed. Zajímavý. Počkej, takže já teďko jsem otevřel ještě jakoby další lokaci, takže ona ta mapa fakt jakoby není. Myslím si být tak zkrátku, jo. Možná tady? Yes, kámo. Výborně. Toto to jede nahoru k tomu merchantovi a pak k tomu bonfireu, že jo. Yes. A ten by měl, tady je, skvělý. No. Tak já půjdu nalevlit. Item. Nádherný.